vlastně ty zápasy, co jsme se dívali, dost nám napověděl z Plzni a ukázal svoji vlastní sílu, takže určitě my nic tady nebudeme podceňovat a budeme se úplně koncentrovat jako na každý jiný zápas. Já si myslím, že jsme na tom podobně, tak zaregistrovali jsme ty zprávy, že se v domácím týmu ty problémy objevily a my máme vlastně podobné potíže, protože jsme vlastně přišli o dva hráče vlastně z základní sestavy, který tady s náma být nemůžou, takže je to bohužel taková věc, na kterou se musíme všichni zvyknout, že do poslední chvíle nikdo neví, s kým nastoupí a kdy se ty možnosti objeví, takže určitě pro domácí je to nepříjemný, protože to jsou dva velmi dobrý hráči základní sestavy a pro nás taky, takže pro oba dva ty týmy je to nepříjemné. Minulý týden jsme měli represráz, kde jsme hráli utkání, takže jsme měli některé zápasové vytížení, což si myslím, že v tom nebude problém. No. Samozřejmě trénujeme naštěstí pospolu, takže jsme se mohli aspoň nějakou času připravit, no. Tak snad to nebude problém. No, tak je to trošku svázaný, zase na druhou stránku fakt se ukáže až zítra na zápase a já doufám, že se to nepodepíše na žádný výkonu a že do toho vstoupíme úspěšně. Pro oba celky to bude dost zásadní zápas, chceme do toho vstoupit úspěšně. Víme, že to nebude nic lehkého, ale chceme tady uspět a to je hlavní úkol. Jo, tak je to určitě trošku nepříjemný, protože oba podávali stabilní výkony, jak Láďa, tak Tomáš byli znát, ale bohužel tyhle ty věci tomu tak prostě přišly a my musíme prostě vynaložit s tím teďka a co, jakým jsme rozpoložení a vstoupit do toho zápasu. Tak zvažujeme to, samozřejmě to zvažujeme i směrem vlastně k té sezóně, která nás čeká díky tomu, že vlastně Tomáš Holeš, jak jsme se tady bavili mimo, Láďa Coufala odešel, tak samozřejmě tam ještě nějaký varianty máme, ale vlastně v tuhle chvíli nemáme klasického pravého obránce, takže je to spíš věc směrem do budoucna i pro to uvažování, jakým způsobem vlastně dohrajeme tu podzimní část, než se nám podaří přivést nějakou vlastně typologickou náhradu za Láďu Coufala, takže směrem k tomu zítřejšímu zápasu i k tomu, jak hraje soupeř, tak je to jedna z variant, kterou vlastně během toho zápasu můžeme použít. Je to samozřejmě nepříjemný, protože to ovlivňuje, myslím, že ta situace v naší zemi je podobná jako tady a taky je přerušená liga, taky se ta situace u nás mění a je to pro nás nepříjemný, protože my vlastně jako fotbalisti nebo tým jsme izolovaný, jsme vlastně průběžně 3x-4x v týdnu testovaný a vlastně všechno to postupujeme pro to, aby jsme mohli hrát a ligu nehrajeme, takže je to nepříjemná věc a doufáme všichni, že se to nějakým způsobem brzo zlomí nebo vyřeší a je to pro nás asi stejně nepříjemný jako pro všechny tady v této době. Tak. Samozřejmě každý ten první zápas skupiny je vždycky důležitý a myslím si, že vlastně i to naše třeba účinkování před dvěma lety v Evropské lize, kdy v prvním zápase se nám podařilo porazit Bordeaux, tak potom hodně naznačilo ohledně toho vývoje v té skupině. Teď hrajeme první zápas venku u týmu, který v těch předkolech ukázal velkou kvalitu, protože vyřadil všechny soupeře, včetně vlastně týmu, který loni v Plzně, který vlastně loni s náma hrál, skončil na druhém místě a hrál s náma o titul, takže dokázali tady porazit, takže ten, myslím si, že ten zítřejší výsledek hodně napoví o těch postupových ambicích vlastně nejenom ty body rozdělený, ale ta výkonnost těch týmů, protože ta covidová doba si vlastně hraje s nějakou sportovní formou složení těch týmů
a třeba ten zítřejší zápas může vlastně ukázat, jak kdo třeba se s ním líp vlastně popere, takže myslím si, že těch situací, která teď momentálně je, tak dostupuje vlastně spousta dalších vlivů, nejenom ty sportovní, vlastně do toho dlouhodobý vývoje v té skupině, takže ten případný zítřejší pozitivní výsledek pro nás vlastně může hodně napovědět o těch ambicích v té skupině. Já jsem viděl všechny zápasy, které Berešova odehrála v té letošní sezóně, že ten tým se postupně vyvíjí příchodem těch nových hráčů. A je to vlastně tým, který má hodně zkušených hráčů, hlavně v defenzivě. To jsou všechno, vlastně všichni tři ty stopeři jsou vlastně udostlí a zkušený a naopak směrem dopředu mají vlastně tři takový pohybliví, rychlí hráče z té základní sestavy plus ty střídející hráče a samozřejmě celou tu ofenzivní služku řídil Chozové, který podal vynikající výkon v těch předcházejících zápasech a byl vlastně klíč k ofenzivě toho soupeře, takže celkově je to tým, který vzadu má zjednodušeně velice zkušený hráče a soubojový vysoký hráče a směrem dopředu naopak velice rychlostní typy a pohybliví hráče a hráče, který se doslova využívají vlastně v situacích jeden na jednoho. Já jsem ten zápas viděl živě vlastně v televizi, v tom vlastně přímém přenosu a pak jsem ho viděl několikrát vlastně, dělali jsme z toho i určitý rozbory a myslím, že ten zápas pro nás byl strašně vypovídající ohledně, samozřejmě Plzeň dobře známe a vlastně byla to pro nás taková dobrá ukázka toho, jak Berševa hraje a myslím si, že jsme ve všech těch předcházejících zápasech Berševy nazbírali všechny poznatky, které jsme potřebovali, takže myslím si, nevolili jsme si a myslím, že všechno, co jsme potřebovali vidět, tak jsme viděli v těch televizních přenosech. Narušilo nám to plány hodně, nebo je to nepříjemný hodně, protože Tomáš je stabilní člen základní sestavy, teď hrál velice dobře za reprezentaci a bohužel nám se zranil dost těžce v tréninku Jondra Karafiát, který tady s námi ani není kvůli svému zranění, takže nás je v kádru celkově 19 a teď nám z toho vlastně vypadli tři hráči, takže ono i celkově to zranění toho Tomáše nám bere určitý alternativy, ať už na tom kraji obrany, nebo v tom středu hřiště, takže to vlastně jeho absence a absence toho vlastně druhého hráče, který pro nás je hodně důležitý, tak je určitě zásah velký, protože Tomáš hrál prostě v základní sestavě, znovu říkám, za reprezentaci hrál výborně a v té kombinaci s tím odchodem toho Ládi Coufala vlastně v tuhle chvíli to jsou čtyři hráči, kteří nám vypadli, takže shodou okolností vlastně na hodně podobných postech, takže je to určitě nepříjemný, protože Tomáš má určitý svůj specifický herní styl a je to takový bulldog na hřišti a má sílu v osobních soubojích a typologicky byl samozřejmě podobně jako Láďa, takže ta kombinace ztráta těchto dvou hráčů je určitě nepříjemná.